Pánové, nastala chvíle rozloučení. Já bych vám chtěla nejen upřímně poděkovat, ale také popřát, abyste i v příštím zaměstnání našli zaměstnavatele tak laskavého, jako jste měli zde. Já jsem byla s vámi spokojena, pánové. Myslím, že si zasluhujete mimořádnou odměnu. Buďte zdrav, Albert. I vy, Alberte, buďte zdrav. Hned jsem připravena, tatičko. Pojď se, milá Kristýno, ještě čas. Další dobu se neuvidíme. Jako každoročně jedu i letos v tuto dobu do Benátek. Mijaká Venecia. Ach ano, Kristýno, Švédsko teď zamrzne a zmizí pod rubášem sněhu a já potřebuju slunce. Oh, sole mio. Prosím, Matilda Sederströmová. To jste vy, milí příteli? Ano, ano, už jsme vy připraveni. Jste velice laskav. Naschledanou, Hjalmare. Hjalmar Eriksson nás zaveze na nádraží svým vozem. Já pojedu do své slunné Itálie a na tebe, milá Kristýno, čeká tvůj penzionát. Já myslím, že tento v Lausanne je ze všech švýcarských penzionátů nejlepší. Ale také nejdražší, tatičko. Já vím, že se tu po dědečkově smrti mnohé změnilo. Dědeček dovedl vydělávat peníze a dost vám toho, tatičko, zanechal. Ale my teď pořád z toho jen vybíráme. Jak dlouho to může ještě vydržet? A je to snad tvoje starost? Ne, ne, milé dítě. Nejsem dítě, tetičko. A nevím, proč mám trávit čas v nejdražším penzionátu Velkého Švýcarska. Pozor, Kristýno, ty tam ten čas netrávíš. Ty se zvolna, ale jistě měníš v dokonalou mladou dámu. A to, co tam získáš, je kapitál, který se ti stokrát vrátí. Tvůj dědeček, můj tatínek tedy, Roald Cederström, dovedl vydělávat spousty peněz a banky celého světa mu byly otevřeny. Londýn, Vídeň, Brusel, Atény, Řím, ano, ano. Zůstala jsem sama, Kristýno, a ty snad jednou. No, jsi jediná dcera mého zesnulého bratra, to znamená, že jsi Sederströmová jako já. A Sederströmové, pamatuj si, Kristýno, hledali v životě vždycky to nejlepší, nejlepší knihy, nejlepší známosti, nejlepší vína. A proč bys tedy ty, Kristýna Sederströmová, neměla vyrůstat v nejlepším penzionátu? Ano, tatičko. A potom nezapomínej, Kristýno, že můj tatínek, tvůj dědeček, který pamatoval nejen na mě. Ano, má drahá neteří, je to ještě jedno dědictví pro tebe. Ovšem... Ano, ovšem, já vím, co chceš říct. Ani já, ani ty nevíme, v čem vlastně to druhé dědictví vězí. Ale je to prý jeho závěť. U notáře. V Madridu. V Madridu? Ach ano, v Madridu. Můj tatínek, tvůj dědeček, který byl nejen finančník, ale také básník. Básník a romantik. Nezanechal svou závěť tady, ale ve Španělsku, které tolik miloval. A ten notář? Jose Manuel Pedro Rodríguez Nimeno, jeho odaný přítel, ti tuto závěť vydá. Za půl roku, tetičko, v den mých 20. narozenin. Ach ano, 2. července. Víš, malička, běž si pro své věci, já myslím, že Hjalmar je tady. Dobrý den, Matilda. Přesně, jako vždycky, Hjalmar. A jako vždycky oddaný ctitel, Matilda. Děkuji, Hjalmar. Kristýna přijde hned. Posadíme se na chvilku. Odjíždíte na dlouho, Matildo? Na 3 měsíce, jako každoročně. To je dlouhá doba. Jako každoročně to uteče. Vám, ano, ale co já? Chtěl bych, drahá Matildo. Já vím, jako každoročně chtěl byste opakovat svou nabídku. Co mám s vámi dělat, Hjalmar? Co žít? Žít, Matildo, jste sama. Já jsem sám. Mějte rozum, Hjalmar. Je už tolik let. Ale Matildo... Nechci vám říci ne, ale nemohu vám říci ano zatím. Díky. Tisíceré díky za tu naději.
Upřímně, příteli, v našem věku už city nestačí. Musí tu být i jakási jistota. Ne, já myslím jistota hmotná. Mám přece dost. I vy máte dost a oba jaksi dohromady. Máme dost, to ano. A pak jsou tu přece i četná nebezpečí. Žijete tu většinu času sama. Poslední slovo, Jalmare. Mohl byste počkat ještě půl roku. Pak se cosi zásadního rozhodne. A já bych si přála, aby náš společný život byl zajištěn. Díky. Řekla jste náš společný život. Díky. Tak dost. Pokud jde o to nebezpečí, jste přece dost blízko. A kdyby mi opravdu nějaké hrozilo, anebo kdybych se rozhodla vyslovit svůj konečný souhlas, vzkázala bych vám, že ty sazenice jsou tady pro vás připraveny. Platí. Platí. Říkáte ovšem nebezpečí nebo souhlas. A já v té chvíli nebudu vědět, co mám mít v ruce, jestli růže nebo revolver. Vezměte pro jistotu obojí. A teď smím-li vás prosit, vezměte moje zavazadla. Právě. Kristýna. Ano, tetičko. Pojď. Dítě. Nejvíce nápadné věci jsou nejméně nápadné. Pánové, jednou jsme se rozhodli pro společnou věc, tak prosím všechny osobní spory stranu. Hele, pánové, dlouhodobým sledováním a sbíráním informací o tomto domě víme skoro všechno, ale to hlavní jaksi ne. Co tu má vlastně bejt? Totiž, když jste nás dával dohromady, profesore, tak jste říkal, že bývalí sluhové mluví o dědictví v hodnotě několika milionů. Ale oč jde? To nikdo neví. Ale, pánové, my to najdeme. Ty miliony za to stojí. A my máme čas. Můžeme pracovat v naprostém klidu. Tahle ta vila je široko daleko úplně sama. No, nejbližší je statek nějakého Hjalmara Erikssona, ale to je 5 kilometrů. Asi vás teď je na druhém konci Švédska na návštěvě u příbuzných na 14 dnů. Aha. Pánové, tedy o tomto domě a o jeho majitelích víme prakticky všechno. Ale o sobě toho jaksi příliš nevíme, že? A co takhle, pánové? Ale pánové, přípitek na seznámení. Promiňte, pánové, ale v mých společenských kruzích vládnou určitá pravidla. Pít tvrdý alkohol před západem slunce, to je naprosté barbarství. Pánové? No, dobře. Zvykám si na jiné kraje, na jiné mravy, tak si snad zvyknu i na jiné nápoje. Profesor. Baron? Magistr. Pánové, na seznámení a na báječný pocit té Matildy tam na tom jihu. Ať nám tam pěkně pookřeje. Právě. A hlavně, ať nám nepřijede předčasně. Tak pozor. Pozor, barone. Tohle to prosím nevyslovujte ani v žertu. Vyřčené slovo přivolává skutečnost. Vy jste pověrčivý, profesore? Ne.
ale jsem vědec. A toto je můj obor. Ale jděte. A čeho vy jste vlastně profesorem, respektive čeho jste byl vlastně profesorem? Profesor osobního magnetismu. Vůbec tak duševních sil. Já jsem napsal, prosím, celou řadu knih. Blahopřeji. Doufám, že si ty knihy jednou přečtu. To nestačí ty knihy jenom číst, prosím. Je také třeba jimi proniknout. A vy, magistře? Magistr farmacie, předtím medic a ještě předtím bohoslovec. Takový kompletní poznávání člověka. Pitva a modlitba zároveň. A dnes? Specialista na jedy, třaskaviny a žíraviny. Co vy, barony? Pánové, kdybych já vám měl vyprávět, kam až sahá náš rod. Já mám bratrance a sestřenice v 19 zemích, některé velmi daleko a všechny každopádně velmi vysoko. Ještě rum, barone? Velmi rád, je výborný. Co to je, prosím, za značku? To je vlastní výroba. Aha. S potěšením konstatuji, že vám tak chutná rum, který vlastnoručně vyrábí specialista na jedy a žiraviny. No, promiňte, profesore, ale absolutně nemám smysl pro žerty tohoto druhu. Podívejte se, barone, zvykáte si na jiné kraje, jiné mravy, zvykejte si také na jiné žerty. Tedy, pánové? Pánové? Na zdraví naší první velké společné akce. Má někdo nějaké dotazy? Ne. Tedy zbraně? Nástroje? Rukavice. Nemá smysl. No, to chce systém. Počínáme poněkud zběsile. Ano, pánové, dohodli jsme se, že budeme postupovat pomalu a postupně. Ale hlavně klidně a systematicky. Ano, tohle je hala. Tady prosím vedou dveře do buduáru. Tady prosím vedou dveře ven. Tam jsou dveře do sklepa. Tady potom jsou dveře do kuchyně. No, moment! Ty sklepy jsou tři. Palivo, víno, zásoby a z toho třetího je východ do zahrady. Pánové, stop. To chce systém, to znamená. Baron je zvyklý se pohybovat ve vyšších kruzích. Prohledá tedy patro. Dobře. Počkejte, barone. Magister si vezme na starost celé přízemí. Já prohledám kuchyň, podívám se do lednice a půjdu do sklepa. Výborně. Pánové, a ještě prosím něco. My jsme se na začátku domluvili, že budeme pracovat společně. To prosím tedy znamená, že kdokoliv cokoliv najde, přinese to sem, tady to položí a zavolá ostatní. No, to je samozřejmě, ne? Ano. No tak... Taková... Ježiš. Maličkost. Maria. Tak, samozřejmě. Že? No. Prosím? No. Aha, ano, jistě. No, drobnost. No, profesor. Takže, pánové, platí. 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 Magistře, kdybyste potřeboval, pivo je v lednici.
Díky, profesore. Pivo a sýr. Hodně štěstí. Barone? Co je? Slunce už zašlo. No a? No, whisky ze skotské Vysočiny. Aha, díky. Díky, magistře. Hodně štěstí. Díky. Ne, ještě ne. Tohle si necháme na oslavu. Ale něco by to chtělo. Kousek sejrá trochu piva. Začít. Obod podlahy. Ono je nejlíp začít od podlahy. Správně, Alberte. Začínat se má vždycky od podlahy. Ano, milostivá paní. Jsem slečna, Alberte. Aha, slečna. Některé ženy v mém věku se stydí za svůj svobodný stav a dávají si říkat paní, já ne. Jste tady dřív, než jsem čekala. No, vy taky, milostivá slečno. Chtěla jsem pobýt na jihu plné 3 měsíce, ale to letošní počasí, to je špatné všude. Věřil byste, Alberte, že v Benátkách sněží? Řekněte, Alberte, dovedete si představit Piazzu San Marco pod sněhem? No to tedy ne. No, jste tady dřív, než jsem čekala. Zavazadla mám ještě na nádraží, ty sem pak dopravíte. Nevadí vám, že vás oslovuji Alberte? Ne, vlastně jsem se ani nepředstavil, ne, já jsem... Neříkejte mi to, já bych to stejně zapomněla. Všichni, kdo u mě pracovali, si zvykli na oslovení Alberte, i vy si zvyknete. Jste tady sám, Alberte? Sám, totiž... Totiž psala jsem pracovnímu úřadu, že letos budu potřebovat 2 muže. Ano. No, velice správně. Ano, 2 muže. Alberte? Ano. Znáte tohle? A samozřejmě, to je vysavač? Ano. Možná, že bych dokonce potřebovala i 3 muže. Ano, velice správně. 3 muže. To... Je zásuvka tam. Posledněte si, v té almárce něco haraší. To bude červotoč. Cože? Ano, červotoč se velice rychle množí. Taková věc napadená... Co jsem to říkal? Jo, červotočem. Tak ta se musí vynést ven k potoku. Totiž hluk tekoucí vody červotoče nejdříve zmate, potom popudí a posléze vypudí. Co to melete, člověče? Dobrý den. Vítám vás, Alberte. To je ovšem nesmírně zajímavé. A jak dlouho myslíte, že to potrvá? Co prosím? No, ptám se, za jak dlouho může být červotoč vypuzen. Ach tak, no tak to máte různé. Počkejte, totiž to máte tak. Podívejte se, oni jsou různí červotočové. Například, že? Ano.
Zkusíme to. V tom případě vyneste k potoku ovšem až zítra ráno také moji postel. Alberte, mohl byste vyčistit lustr? Ano, to je jeho specialita. Koníček. A pak toto trochu srovnejte a to je pro dnešek všechno. Je pro vás připraven zahradní domek. Bude se vám tam dobře bydlet i spát? Alberte, vysvětlete laskavě Albertovi, proč vás oslovují Alberte a proč budu Alberte říkat i jemu. Ano, milostivá slečno. A ještě něco. Jestli pak víte, co je ve sklepě? Profesím to ne. Tam demižon vína, italské červené Chianti Rosso. Nachystejte uvítací přípitek. Přineste ten demižon a 3 sklenky. Vrátím se za chvilku. Pryč, rychle, pryč, všichni pryč. Naopak zůstat, to je teď naše jediná šance. Profesore! Nerva, ticho! A schovejte tu bouchačku, teď jsme sluhové. Jo, mluvila o 3 mužích, aha. No, a kolik nás je? Aha. Aha, takže po pořadě vy do kuchyně, jo. Pro skleničky, já do sklepa pro profesora, pro demižon. Na přípitek, že? Cože? Na přípitek. Aha. Je pryč. Profesor je pryč, zmizel. Ale z toho 3. sklepa, vzpomeňte si přece, je východ na zahradu. Aha, no ale co by teď dělal na zahradě? Myslete, sakra, asi tam zalejvá rododendrony. Rododendrony? Kde máte demižon? Zmizel, je pryč. Ale já se ptám na demižon. No ten demižon tam není. A blbost, kde by byl? Prosím vás, uvažujte. Rychle, sakra. Profesor je pryč, demižon je pryč. No, takže to znamená? A to znamená, že asi to ty rododendrony zalývá tím vínem, že? No, takže to by chtělo něco... To by chtělo úplně jiný skleničky. Buďte tak laskav, odneste to, nechte to na mě a přineste sklenky na whisky, ale rychle. Oh. No, ne. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Vážená a milá slečna, no to je nádhera. Vy jste mluvila o přípitku, zmiňovala jste víno červené, italské Chianti Rosso. To je výborný nápad. A protože jste jaksi mluvila o potřebě 3 mužů v této vaší... překrásné vile, já jsem si dovolil poslat onoho 3. muže pro onen demižon, prosím, tedy pro to vaše oblíbené Chianti Rosso, což by ovšem chtělo jiné skleničky, že slečna zajisté promíne jisté počáteční nedostatky. Tak, když dovolíte, slečno, tak... Na váš příchod do mého domu, pánové. Váš přítel nepije. Ne, nikdy. On je takový abstinent, slečno. Tak na vaše zdraví, Albert. Na vaše, Karolino. Alors. Ah oui. Merci beaucoup. Merci beaucoup, madame directrice. Au revoir. Slečna Kristýna nebyla bohužel přítomna, slečno Matildo. Hovořil jsem pouze s ředitelkou penzionátu. Stalo se něco? Ne, ne, ne. Slečna Kristýna podniká pouze jakousi malou studijní cestu. Ano, to je správné. Mladý člověk má cestovat, poznávat svět, vnímat jeho krásu plnými doušky. Je patrně v Itálii, že? Ano, je v Madridu. V Madridu? Ale Madrid je ve Španělsku. Aha. To bude patrně důvodem té její studijní cesty, že? Ano.
Ano, i v tom je Seder Strémová, to má po dědečkovi. Pánové, nevím, jestli to víte, ale dnes jsou tomu přesně 3 měsíce, co jste přišli do mého domu. Já bych si přála, abychom tu v budoucnu oslavili nejen to první výročí, ale i řadu dalších. Já jsem s vámi spokojená, pánové. No, ne, dost. Já se půjdu trochu upravit a vy tu zatím uklidte se stolu a nachystejte takové malé, tiché posezení s trochou hudby a vína. Ano, slečno. Přiznejme si to, pánové, jako blbci. Jako blbci. Prosím vás, a co teda máme dělat? Jste to slyšel, ne? Prostřít na stůl, odnést se stolu, prostřít na stůl, odnést se stolu, utírat prach a klepat té vychy. Jako blbci, jako naprostý blbci. A jezdit 2x denně na bicyklu 15 km na nákup, tam a zpátky. Jo, tam a zpátky. Já dneska dokonce 2x, pánové. Protože jsem zapomněl na kvasnice. No, teď říkám, jako blbci, někde tady leží miliony. Ale kde, Hergot? Ale tak ovládněte se, magistři, to zničíte. Nic nevíme, nic nemáme, nic jsme nenašli. A kde jsme? No řekněte mi, pánové, kde jsme? No tak, magistře. Ano, přesně tam. Promiňte, co jsme byli na začátku. Co ty plány? Pánové, jaký plány? Tady magister, vy jste byl pryč, vy jste tady nebyl, vy jste byl pro ty kvasnice na nákupech, tak to ukažte profesorovi. Měl takový podle něho zajímavý nález. Podívejte se, profesore, tady jsou nějaké plány a jsou na tom sama písmena a číslice. No, prosím vás, tohle, že jsou plány, snad nějakého smetiště, když jediná čára není rovná. Proč to měl tady ve obraze? V jakém obraze? No, ne, mezi těma plátnama. Mezi tím vzadu a tím vpředu. No, jak je na něm ta ženská? Jaká ženská? Ne, taková nahatá, krmí tam labuť, no. A co ten deník? Moment, pánové. Co zase, jaký deník? No, tady je baron. Tak jen se přiznejte. Baron objevil deník slečny Matildy. Deník ukažte. Já jsem si pochopitelně deník přečetl a nechal jsem ho tam, aby na to slečna Matilda nepřišla. Ale je pravda, něco jsem se tam přece jenom dočetl. Pojďte se mnou, pánové. Víte, kdo to je? Ne. To je onen Olaf, který před 40 lety odejel někam do Jižní Ameriky k povodí Amazonky, aby tam studoval hady a nevrátil se, zmizel, zůstal tam. Ano, Olaf byl jediná láska slečny Matildy. No dobrá, prosím, ale co já s tím? Maria, profesore, uvažujte rychle. Co kdyby, říkám, co kdyby to byl onen Olaf, kterého vy jste, dejme tomu, potkal někde v povodí Amazonky a který vám tam uštknut hadem zesnul v náručí a kterého vy jste potom, respektive který vzpomínal do poslední chvíle na jistou evropskou dívenku. No dobrá, prosím, to by jaksi jistě šlo, ale no co já s tím? Co s tím? Já nevím. Rozumíte, já nevím, komu chce slečna Matilda zachovat to velké dědictví. Třeba pořád ještě doufá. Třeba čeká. Třeba ho pořád miluje. No prosím, a to já ho mám jaksi zprovodit ze světa kvůli jejímu klidu? Ale vy ne. Jeho zprovodí ze světa ten had. Kdybyste byl jenom laskavým svědkem jeho posledních okamžiků. Prosím vás, profesore, už to chápete? Ano. No,
No takhle vůbec ne. Co je naším cílem? Co je naším cílem? No co je naším cílem? No co? Mě úplně popletete. No závěť přece. Závěť přece. No, závěť, která obsahuje to dědictví. A slečna Matilda? O ní něco ví. Pánové, my musíme zaútočit na její ženství. Tedy já, to nechte na mě. Vy, profesore, se rozvzpomenete na Olafa a vy, výborně, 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 a vy, magistře, vy připravíte ten svůj sladký likér. Oh. Ano. A společně potom vykouzlíme idylu. Bravo. Bravo. Velevážená. Náš přítel pro vás připravil úplně nový speciální likér. Podle prastarých italských receptů. A nazval ho Lucrezia Borgia. No, nevím, jestli je to vhodný název pro likér. Uvážíme-li pověst o oné dámy a vůbec jistou tradici celého rodu. Ano, pravda, svatá pravda. Já navrhuji, aby se jmenoval Santa Lucia. Santa Lucia. Dovolíte? Prosím. Je výborný. Je vynikající, ale Santa Lucia byla světice, pánové, a tento nápoj přináší poněkud světské požitky. Tak, když dovolíte, tak také světské touhy. Jak to víte, Albert? Já to nevím, ale tuším to. A váhám. Váhám to vyslovit nahlas. Řekněte to šeptem. Mohu? Ano. No, Albert. Už to víte? Ne, nevím. A vy ani nevíte. No, nevěděl jsem. Ale teď už vím, co je cit. Ne, Alberte, můj cit patří jinému muži. Dovolte, slečno Matildo. Pánové, dovolte mi, abych připil světlé a nehynoucí památce vašeho pana otce. Pardon, váš pan otec byl architektem? Ach ne, pracoval v oblasti financí. Velké mezinárodní transakce, tak Londýn, Brusel, Vídeň, Paříž, Atény, Řím. Já jsem v jeho ateliéru, tedy ne, že bych byl indiskrétní, ale při úklidu jsem, prosím, pěkně našel toto. To, že jste našel? Ano. To je ovšem fantastický nález. Albert, ani nevím, jak bych vám poděkovala. To jsou tajné chodby, pánové. Jak? Tajné chodby? Tajné chodby? Ano, tajné chodby k ukrytým pokladům. Tady v domě. Všem, že ne tady v domě. Ne? To kreslil můj otec před 10 roky pro svoji malou vnučku Kristýnu. Vymýšlel pro ní příběhy starých španělských hradů a zámku. Pánové, podívejte se. Tohle jsou přístupy k pokladům, hladomorny, hradní příkopy a ta písmena tady, to jsou jejich tajná hesla. Ach, to byla doba her a mali nezralých, co my jsme se toho nehledali. Já jsem ráda, že jste to našel, to bude mít pro Kristýnu ohromnou cenu. No jistě ohromnou cenu. Ano, Alberte, tak je to vždycky, jak člověk stárne, tak se pro něj stávají nejvyšší hodnotou takové ty malé vzpomínky z dětství. A my Söderströmové máme romantiku v krvi. Váš likér je v skutku báječný. Ano. Já bych ho mohla pít od rána do večera. Promiňte, slečno Matildo, ale před malou chvíli jsme zde připili světlé památce pana Roalda Söderströma. Dovolte, abych já teď prosím připil tomu druhému muži. Jak? A komu? Tomuto mladému, krásnému muži,
a jedné vzpomínce. Vy ho znáte? Víte, již třetí měsíc hledím do jeho ušlechtilé tváře. Mm-hmm. A prozatím jim jenom jedno, že je velice podoben jednomu mému příteli, muži, který se jim jmenoval... Ano. Který se jim jmenoval, on měl jméno... Olaf. Olaf. Ano, Olaf. Já prosím, dobře vím, že to jaksi nemůže být, on to ne, ale ta podoba, promiňte mé vzpomínky. Řekněte mi o něm něco. Kde ano. To bylo? Ano, kde to bylo? Bylo to daleko. Daleko, to bylo tak... Amazonka. Ano, povodí Amazonky. Povídejte, Albert. Představte si. Jsme v hlubokém pralese. Zelené, dusné šero. A vedro. Vedro. Strašlivé vedro. Vedro. Nedá se dýchat. Nedá se spát. A vedro. Kruté, strašlivé vedro. A vám se chce spát strašně moc. Mžitky se vám dělají před očima a pomalu se vám zavírají v tom vedru víčka. Ano, chce se vám spát a vy začínáte spát. Proč byste nezavřela oči? Úleva se pomalu dostavuje a vy spíte. Klidným, hlubokým spánkem. Myslíte, že spí? Spí? Teď si můžete optat, na co budete chtít. A propo, kde je magister? A propo, kde je magister? Ale na to si ji neptejte, prosím vás. Tak mě to... Já vím, kde je magister, někam šel, no. Vy se jí zeptejte. Zeptejte se jí, kde je závěť. Ale prosím vás nějak nepřímo, oklikou. Kdo pak to k nám přišel? Kdo pak to přichází? Vítej, Olafe. Olafe. Slyší vše. Olaf. Olaf je tady, ano. Stojí vedle vás, ale něco žádá, něco potřebuje, něco od vás chce. Mluv, Olafe, dám ti cokoliv, dám ti všecko. Matildo, ty přece víš něco o otcově závěti, viď? Kde je ta listina? Podej mi ji, Matildo. No kde ji máš? Kdo ji má? Ano. Jose, Manuel, Pedro, Rodríguez, jméno. Pište to, barone. Já nemám čím. Tak si to aspoň pamatujte, když jich je tolik. Dobře. Ještě jednou, Matildo. Kdo jsou ti čtyři chlapi? To je jeden muž, jeden jediný. A kdo je to? Notář. A kde? V Madridu, Olafe. V Madridu? No tam je teď přece Kristýna, profesore. Máte pravdu, barone. Tak honem, zeptejte se jí, co dělá slečna Kristýna v Madridu. A já dělám Olafa. Zeptejte se vy jako její otec. Jo, tak... Co dělá? Špatně, hlubší hlas. Otec. Co dělá Kristýna v Madridu, Matildo? Matildo, slyšíš hlas svého otce? Odpověz mu. Kristýno? Vidíte jí, co? Jo? Ona jí, prosím, vidí před sebou. Co děláš v Madridu, Kristýno? Ale já nejsem v Madridu, tetičko. No tak to je poprvé, co slyším totéž, co moje médium.
Kristýno, co děláš v Madridu? Ale já nejsem v Madridu, tetičko. No tak teď slyším ale úplně jasně. Nelži mi. A nelži svému dědečkovi, to on se tě ptá, co děláš v Madridu. Co se to děje? Zbláznili jste se. Ale co by se tu dalo? Hrajeme tu takovou hru. Hru? Ano. Takovou společenskou hru. Ano. Ale jinak jsme všichni naprosto normální. Jistě. Co je? Spinkají. Obě dámy nám ještě krásně spinkají. Ale blbost. Obě dámy nám už dávno nespinkají. Obě dámy odjeli na bicyklech již před hodinou na ranní projížďku. Pánové, to je bolest. Můžu se zeptat, jak to včera skončilo? Ne, ne. Na to se neptejte. Ole. Ach, pánové, kouzelné jitro. Vyjeli jsme si dolů k jezírku. Přála bych vám vidět ten pohled. Na všem se rozplývá mlha, ale zhora je prozářená sluncem, viď, Kristýno? Ano, tetička. Růžový a zlatý opar nad hladinou a v dálce modré hory. Vrať se hned. Ano. Pánové, dnes je den velkého nákupu, to znamená, že dolů pojedou dva. Kde je na řadě? My dva. Výborně. Hned vám přinesu peníze. Mimochodem, profesore, že se tak ptám, máte seznam věcí? Samozřejmě. Tak si tam a dvakrát podtrhněte kvasnice, ano? To je starý vtip, barone. Starý a blbý. Alberte! Prosím? Já myslím vás, Alberte. Prosím. Máte seznam věcí? Samozřejmě. Tak si tam a dvakrát potrhněte kvasnice. Bravo. Bravo, slečno Matildo. Podařený šerif. A vy, Alberte, vezmete třetí bicykl a pojedete na nádraží. Kristýno, vyjď, miláčku, se rozhodla tady zůstat 2-3 dny, tak přivezete její zavazadla, ano? S radostí. Poslíšte, Alberte? Ano, prosím. Jak dlouho znáte profesora? Profesora? No, tak jak dlouho. Zhruba tak... Jak to, profesora? Já myslím Alberta. Tedy toho Alberta, kterému mezi sebou říkáte profesore, nebo ne? Ale ano, ovšem, já jsem netušil, že vy to víte. Já jsem měl takový dojem, že jsem ho do dnešního dne před vámi tak neoslovil. Ne, nikdy. Ale proč? Proč? No proč? Protože mě, věřte mi, to není snadné. Já jsem jaksi nechtěl připomínat jeho dřívější profesi. Pro něj to není lehké. Pro člověka, který předtím byl profesorem a teď dělá komorníka, že? Ano. Nebo magistra, že? A nebo magistra, že? A nebo, ano? Ano. Nebylo by dobré jim to připomínat. Musíme být ohleduplní a taktní, Albert. Tak já bych raději vyrazil na to nádraží, slečno Matildo. Naschledanou. Naschledanou. Baron. Tak a jsou pryč. Jsme sami, Kristýno, co tomu říkáš? Čemu, tetičko? Profesor, magistr, baron. Kultura, věda i aristokracie v mých službách. Není to zvláštní? Zvláštní. Fantastické, tetičko. Ale proč? Tak třeba jim nic jiného nezbývá. Ano, máš pravdu. Aspoň částečně. Staré společenské řády se hroutí a já se obávám, že všechno kulturní, vědecké i aristokratické míří k zániku. Ale o to nejde, pojď sem. Představ si, že jeden z nich, profesor, poznal muže na tomto obrazu.
Vašeho Olafa, ano, tetičko? Včera večer mi vyprávěl o setkání s ním, kde si v povodí Amazonky, i o posledních chvílích svého přítele Olafa. Takže teď už tady víte? Ano, teď už tady vím, jaké byly jeho poslední okamžiky. Ale jak to ví profesor? No, byl přeci u toho, jak říkáte. Jak říká on. Ale je to ještě jedna možnost. Co když lže? Jestliže profesor mluví o povodí Amazonky a o muži jménem Olaf, co když četl můj deník? Co když ho přečetl a uložil naspět? Deník je totiž pořád ve svém úkrytu. Apropo úkryt, tyto muži, jak se zdá, mají zvláštní nadání objevovat úkryty. Podívej, co našli. Dědečkovi příběhy. Vzpomínáš, Kristýno? Ano, jistě vzpomínám. Kdo to našel? Albert, totiž magister. A kde? Já nevím. Neptala jsem se. Neptám se zatím, co hledal on a co hledal profesor a proč tu vůbec jsou. Hrají se mnou nějakou hru. Hru na spánek. Na spánek? Ano, chtěli, abych spala, tak jsem tedy spala. Hra se nemá těm druhým kazit. A pak se mě jménem a hlasem Olafovým ptali na poslední vůli mého otce. A hlasem a jménem dědečkovým se mě ptali, co ty děláš v Madridu. Začínáš rozumět té jejich hře? Bojím se, že ano. Takže ti tři jsou vlastně... Takže ti tři jsou vlastně živoucími doklady toho, že kultura, věda i aristokracie je v naprostém úpadku. Ale co bude dál? Zůstanete tu s nimi. Ale proč ne? Hra pokračuje jenom s tím rozdílem, že já už znám jejich karty. Ale jste tu s nimi úplně sama, je to nebezpečné. Je tu ještě Hjalmar Eriksson, má přece vůz. Stačí maličko, stačí vzkázat, že ty sazenice jsou tady pro něj připraveny, ale je tu za chvíli, neboj se, Kristino, nic se nemůže stát. Dovolila byste, tetičko, abych si ty plány vzala sebou. Ale ovšem, má drahá, jsou to tvoje příběhy, mají cenu jen pro tebe. Na rozdíl od toho mého se tyto stanou skutečností. Rytíř přijede, dveře sklepu budou objeveny, tajné chodby se otevrou, no, a bohatství bude vaše. Určitě ten špenát prostě není čerstvý. Tady na vás, pánové. No, výborně. A kde jste vůbec byl? Já jsem byl na nádraží. Pro kufr, ta holka se tady rozhodla zůstat 3 dny. Prosím, barone, abyste nenazýval holkou to něžný stvoření. Pošté, magistře, je čas, abychom začali věci nazývat pravými jmény. Před hodinou mě Matilda nazvala baronem. Ne. No, a vás, profesore, profesorem. Takže vás oba prokoukla. Ale klidně říkejte nás, protože o vás magistře taky mluvila jako o magistrovi. No a co vy? Co vy jste na to řekl? Co jste mi na to mohl říct, že jsem nechtěl připomínat naše bývalé profese a osudy? No ale jak ona to vůbec ví? No to je právě to. Jak ona to ví? Je tady jediná možnost, že včera večer, když byla v tom vašem zatraceném hypnotickém spánku, tak jste mě nazval několikrát barone a já vás zase na oplátku profesore. No jo, ale já u toho nebyl. A nečte, prosím vás, když o vás mluvil taky. Co to znamená? No co to znamená? No co to znamená? No co? No to znamená, že ta vaše hypnoza, profesore, to je podvod, to je lacinej trik, vykaujeme. Pánové, objev, to znamená, prosím, že věci, řekl bych, zaznamenané v hypnotickém spánku, tedy de facto podvědomě, mohou jaksi proniknout i do reálného vědomí a setrvat v něm i dále. No, všem otázkou je, jestli do jejího vědomí neproniklo a nadále v něm nesetrvává i to, že jste se včera v tom hypnotickém spánku vyptával i na závěť starého Sederstrema, protože v tom případě jako pánové byli vždy. Ale prosím vás, mlčte, pane, já vám řeknu jedno. Rychle pryč. Kufr, nákup, to bude naše jediná kořist. Na nádraží a pryč. Pryč. Pánové, dejte na mě celý ten útěk, to je nesmysl.
A kořist, prosím vás, vlastnice a Petržel. Nic se neděje, jedeme v tom dál, akorát s tím rozdílem, že slečna Matilda ví, co jsme vlastně zač. Ale tady je, pánové, jiná věc. Ten notář. Jaký notář? To vy jste tady nebyl, ta závěť je uložena u notáře, pokračujte, profesor. A ten notář je kde? V Madridu. A Kristýna byla kde? V Madridu. A proč? No řekněte mi, pánové, proč? Aby vás zblbla. A vidím, že se jí to povedlo. Tak ještě jinak, pánové. Kristýna byla v Madridu u notáře, ale představte si, že ten notář jí tu závěť ukázal. Aha. A v té závěti bylo něco? Dejme tomu rada, pokyn nebo vzkaz. Aby se měla. No protože tady je něco. Co ona tady teď bude hledat, proto se rozhodla zůstat tady 3 dny. No. 3 dny? 3 dny, pánové, my jsme tu 3 měsíce, nic nemáme, nic jsme nenašli, nic nevíme. Ale prosím vás, proč? No protože my nevíme to, co se dozvěděla ona. U toho notáře. V tom Madridu. V té závěti. Pánové, tak mě napadá. Víte, co to je Fredka? Vím. Ryba, výborně. Prosím vás, ryba, to je zvíře. Zvíře? Zvíře, které pouštíme do nory. No, aby nám přineslo co? Výborně, magistře, konečně jste se chytil. Aby nám přineslo kořist, profesore. Takže, pánové, vy chcete jaksi naznačit, že my máme Fredku? Ano, jménem Kristýna. Vám, pánové, děkuji za nákup. A vás, Alberte, musím zklamat. S tím zavazadlem pojedete zase naspět na nádraží. Kristýna, nevím proč, se náhle rozhodla, že se ještě dnes vrátí do Švýcarska. Poslyšte, barone, ta vaše Fredka, ta není v noře. Víte, kde je? Já bych to řekl. Ne. Aspoň potichu. Ne. Pánové, jako blbci, jako naprostý blbci. Opakujete se, magistře. Teda já už nevím, kdy jste to říkal, ale vím, že už jste to říkal. Tohle jsem říkal naposled, když jsme tady byli 3 měsíce. A teď už jsme tu jako blbci 5. měsíc. Pánové, já nechci skončit jako komorník. Pánové, okamžik, poslechněte si tohle. Další velká bankovní loupež, tentokrát v Paříži. To už je poslední dobou 4. Čtvrtá? No ano, Londýn, Brusel, Vídeň a teď ta Paříž. Co tomu říkáte? No nic. A ani nemůžeme. Protože my tady trčíme a nosíme bedny s nějakýma blbýma šutrama. Tak tohle to prosím nejsou žádné blbé šutry. To tedy rozhodně ne. Slečna Kristýna sbírá vzácné skameněliny a vypřeliny. To chvályhodná činnost. Pro nás je to ostatně čest, jestli v tom můžeme pomáhat. A policie informuje, že je to vždycky totéž. Žádné násilí na lidech ani na materiálu. No poslyšte, ti lidé znají zřejmě přístupy a dokonce možná i tajná hesla trezoru. Skameněliny, skameněliny. Má to nějakou cenu? No jistě, bude mít, jednou to bude velice slavná sbírka. Nezlobte se, profesore, ale já když vás tak poslouchám, já bych pro vás měl návrh. Nechtěl byste tady založit muzeum a zůstat tady jako průvodce? Postupte si prosím laskavě dál, viděli jste ukázky všech 3 do pledových a nyní si laskavě postupte k pliocénu. Barone, víte, že byste mohl dokonce vědět, že pliocén byl před dobami ledovými? A ty, že nebyly 3, ale 4? Víte, já už jsem se vás dávno jaksi chtěl dotázat, jestli ta vaše omezenost je čistě osobní nebo rodová. Prosím? No, chtěl jsem se vás zkrátka zeptat, jestli takhle blbej jste vy sám, nebo celý ten váš rod. Magistře,
Buď prosím tak laskav a řekněte zde přítomnému pánovi, že je šejdíř, podvodník a ničema a že ho zítra ráno o 5 očekávám spolu s jeho sekundanty u nedalekého lesíka. Ale pánové! Pánové, pánové, prosím vás, tento cvik provádíme hezky s nataženými pažemi, tak a pěkně dolů a nahoru, to je vůbec nejlepší na posílení svalstva. Dobré jitro, pánové. Dobré jitro. Pokud vám jde o posílení svalu, mám pro vás něco lepšího. Kristýna poslala další 3 bedny. Právě přivezli z nádraží, stojí venku. Tak až to tu uklidíte, dejte je laskavě do sklepa k těm ostatním, ano? Samozřejmě, s radostí. Ale ovšem. Loupeže. Promiňte, slečno Matildo, ještě jedna taková zásilka beden a bude sklep plný, kam to budeme dávat? Nebojte se, Alberte, mluvila jsem se svým přítelem Hjalmarem Erikssonem, on všechny ty bedny uloží u sebe, má tam víc místa, je to taky blíž k nádraží. Četli jste tohle, pánové? Loupeže, kam ten svět spěje? Řekněte, Alberte, kam? No já bych řekl, že aspoň tiše. Ne. Jen to řekněte a hezky nahlas. K zániku, že? Nebo tak. To už je poslední dobou kolikátá loupež? 4. slečno Matildo. Londýn, Brusel, Vídeň a teď ta Paříž. Ano, Londýn, Brusel, Vídeň, Paříž, Atény. Prosím. Co pak? Promiňte, prosím, ale vy jste ještě dodala Atény. Ano. A to je zvláštní. Proč právě? Prosím. A dobrý den, pane Erikssone. Ano, slečna Matilda už nám říkala, že budete tak laskav a uložíte bedny u sebe ve sklepě. Ano? Ano, děkuji. Tak pan Eriksson právě posílá svůj nákladní vůz, aby uložil bedny ve sklepě. Pan Eriksson sem nepřijede? Já se zeptám. Pane Erikssone, slečna Matilda se ptá, jestli přijedete osobně. Aha. Ano, tak pan Eriksson nepřijede. Tak mu řekněte, že ty sazenice jsou tady pro něj připraveny. Vyřídím, slečna Matilda. Pane Erikssone, slečna Matilda vám vzkazuje, že ty sazenice jsou tady pro vás připraveny. Ano, děkuji. Prosím. Jak? Kde? Aha, v odpoledních novinách. Vyřídím, samozřejmě, spolehněte se. Naschledanou, pane Erikssone. Stalo se něco? Ano. V noci vyloupili královskou banku v Aténách. Loupeže. Pánové! Co jste to řekl? Já? Kdy? No vy teď, u těch Aténách. Já? To řekl on. Ale ne, to řekla ona. Vy jste to jenom opakoval. Ale ne, po ní, po něm. A kde on to vzal? Kde by to vzal? Z novin. A ona? Co ona? No kde to vzala ona? No ona přece řekla... Londýn, Brusel, Vídeň, Paříž, Atény. To znamená, že věděla. To znamená, že ví, pánové. Revolver! Pánové, doporučoval bych jet. Je to takové tiché a diskrétní. Je to bohužel příliš tiché, taky se většinou nikdy nic nedozvíte, ale s takovým revolverem v ruce se můžete dozvědět ledacos. Pánové, tasit budeme, až dám povel. Takhle, vytáhnu kapesník z kapsy. Připravte se. Výborně, ještě jednou. Výborně. Pánové, teď pozor. Teď nastává to, čemu se v koridě říká
okamžik pravdy. Okamžik pravdy, Alberte? To je ta chvíle, kdy Torero požádá prezidenta Korydy, aby směl zabít býka. Prezident Korydy dá znamení šátkem, Alberte. Představte si, takové malé zamávání a najednou jde o život oběma. Ale větší šanci má člověk. Ale posaďte se, pánové. Posaďte se. Ano. V aréně jsou totiž role jasně rozděleny. Roli oběti hraje vždycky býk a roli hrdiny, vítěze, člověk. Je málo kdy se stane, že ti dva si ty role vymění, ale i to se může stát. Můj otec, pánové, byl vášnivým vyznavačem Korydy. Ale především, pánové, především byl romantik. Pro svou malou vnučku vymýšlel příběhy starých španělských hradů a zámků a sám pro sebe vymýšlel zločiny. Zločiny? Ano, dokonalé plány na zločiny. Jako finančník znal největší banky všech velkých evropských měst, znal přístupy k trezorům, znal i jejich tajná hesla. Teoreticky vzato mohlo vyloupit kteroukoliv banku. Ale nikdy to neudělal. Ovšem, že ne. Byl to gentleman, pánové, naprosto bezúhonný muž. Ale co když ty své dokonalé plány sepsal a uložil? Co když si řekl, bude-li někdo chytrý, najde je a pochopí? A bude-li silný, provede je. Jsou tady pověsti o několika milionech v jeho závěti. A co když ty miliony nebyly uloženy na jednom místě? Co když byly uloženy na místech několika například? V Londýně. V Bruselu. Ve Vídni. V Paříži. V Aténách. V Římě. Ale přesně v tomto pořadí jste hovořila o jeho služebních cestách. Ano. Protože přesně v tom pořadí je také vykonán. Ano, jistě, to by ovšem znamenalo. To znamená, že závěť mého otce otevřel a pochopil někdo chytrý a silný. Protože už delší dobu ten odkaz provádí a úspěšný. No, ano, pánové, někdo chytrý a silný. A co když naopak slaboučky a něžný, ale půvabný. Co když ten notář, José Manuel Rodríguez Nimeno, zapře v sobě notáře a projeví se jako muž? Co když tu závěť otevřel několik měsíců dříve? A v té závěti je co? No, podrobné plány, nákresy přístupů, tajná hesla, trezoru, samozřejmě. Albert, na to by přišel každý hlupák. Co když té závěti byl jenom pokyn? Rada, vzkáz. Co když to hlavní bylo tady? 5 měsíců jste to tady, pánové, hledali. A nenašli. A co když našli? Počkejte. Vy myslíte? Ano. Slečna Matilda myslí ty červené desky, v kterých byly ty plány. A to nebyly hladomory na hradech? Ne. A vy jste to věděla? Ne, tenkrát ještě ne. A kde jsou ty plány? Jen seďte, barone, a přemýšlejte. Pro koho byly ty plány kresleny? No, komu tedy patřili? Vy chcete říct, že je má slečna Kristýna? A že by teda slečna Kristýna jaksi sama... Ale no tak. Jistě, že nikoli sama, profesor. Pane, proto ty medni. Proto je tady ve sklepě těch 13 beden. Nechte ten šátek v kapse, profesore, a zvedněte ruce. Naopak. Vy zvedněte ruce, slečno Matildo. Naopak vy všichni zvedněte ruce. Přesný jako vždycky, Jalmare. A jako vždycky váš poslušný ctitel, Matildo. Pánové, nakládat. Jak vidíte, vzal jsem obojí.
revolver i růže. A obojí správně, Jalmare? Chcete tím říci, Matildo? Ano, Jalmare. Chci říci ano. Ale přerušili jsme tady pana barona a to není příliš zdvořilé. Ptal jste se na ty bedny, že? Ano. Ty bedny budou za chvíli naloženy na jednu z nákladních lodí a později do letadla. A my dva je budeme následovat. A vy byste patrně chtěli následovat nás, ale to bych vám neradila. Jižní Amerika je veliká a v povodí Amazonky už zmizelo mnoho lidí. Krutí dobrodruzi, nadšení snílci, apoštolové i vrazi, nebo Olaf, pánové. No, Olaf, který nikdy neexistoval. Neexistoval? V době, kdy dívky dozrávají nejprve k lásce, potom k manželství, nebyl tu nikdo. Nikdo, kdo by se do mě zamiloval. A tak jsem si vymyslela. Ano, vymyslela muže a příběh. Pár stránek v deníku, nic víc. Umím si vymýšlet příběhy mnohem lépe než vy, profesore. A proto odcházím. Odcházím s mužem, kterého mi osud šťastně přivedl do cesty. A my? Vy zůstanete tady. A kdybyste chtěli uvědomit policii, museli byste říci nejdříve něco o sobě, pánové. Ať je, pánové. S Bohem, pánové. Ale pánové, tohle to přece nemůže být náš úplný konec. Když to všechno sečteme. Ale prosím vás, co chcete sčítat? Nula od nuly pojde. No prosím, jistě. Já vím, nula je nic. Ale pánové, pozor. Může také znamenat tisíce. To záleží jenom na tom, kam ji totiž dáme. A pánové, my máme tenhle dům. My? Snad slečna Kristýna, ne? Vždyť se sem vrátí. No jistě, že se sem vrátí. Bodeď by se nevrátila. Má tady přece ty bedny. Nemá, profesore, nemá. Nemá, ale ona to neví. Jo, neví. Aha, no a co udělá, až se to dozví? Přijede sem a zůstane tady. Ten dům, to je totiž jediné, co jí zbylo. Jo, a slepice. Co? Ty by tady mohla pěstovat, protože zavilo je na ně místo. A my bychom, než se vrátí, mohli začít stavět kurník, aby jsme měli jako co dělat, že jo? Pánové, co když nás vyhodí? Nevyhodí. Zůstane tady a nechá nás být. My totiž toho na ní víme příliš, pánové. My ji totiž máme v hrstě. A když spojíme naše zkušenosti a její talent. Jaký talent? Ano, jaký talent, prosím vás, aspoň chvilku myslete. Její sběratelský talent. Tak za chvíli můžeme do sklepa nosit další bedny s dalšími miliony. No jo, ale to bych musel v dalším obraze objevit další plány. Ale magistře, pro nás tři přece vymyslet nějaký další plán, to nemůže být žádný problém. Pánové? Pánové? Do toho. Výborně, barone. Dáme se tedy do toho, že? Magistře. Já jenom doufám, že s tím tetička bude souhlasit, profesor. Ale slečno Kristýno, já se obávám, že... Totiž vaše tetička, slečna Matilda, slečno Kristýno, je... Neříkejte to, barone, ani potichu. Mluvte, pánové, otevřeně a jasně. Ano. Tak co je s tetičkou? Z toho, že nás oslovujete, barone, magistře a profesore, vidíme, že dokonce musíme mluvit otevřeně a jasně. Mluvte, barone. Já se obávám, že vaše tetička slečna Matilda je pryč. Dokonce měli k dispozici i letadlo. Měli? A? S kým? S panem Eriksonem. Tak přece. Ale to všechno ještě zdaleka není, prosím, všechno. No, totiž oni odjeli do povodí Amazonky a nevzali si sebou zavazek. Jo, a co ty bedny? Tak totiž vzali těch vašich 13 beden. Takže se obáváme, že prokoukli ten váš geniální plán. I vaši činnost, vaši geniální činnost. I ty vaše bedny. Dovolíte. Pánové. Pánové.
Moje tetička je chytrá dáma. Ale její chytrost je ze staré školy. Tudíž zastaralá a naivní. Moje tetička se domnívá, že milionové poklady, tak jako kdysi, musí být uloženy v bednách. A nejsou? V těch bednách ne. Tam byly jen obyčejné kameny. Ty miliony, pánové, mohou být uloženy v docela malé kabelce. Zůstaňte stát, kde jste, pánové. Chtěla bych vás upozornit, že v tuto chvíli na vás kdosi míří dvěma revolvery. A kdo zase? Můj manžel. Váš manžel? Vy jste se vdala. Ano. Jak jinak si myslíte, že bych tu závěti dostala? Můj manžel mi tu závěti dal. Můj manžel mi ji otevřel. Můj manžel, pánové. Jose Manuel Pedro Rodriguez Nimeno. Madrid? Madrid? Madrid, que se ponga? Sí. Spojka 16B? Slyším. Okamžitě vyhlašte poplach a spojte mi Řím. Trochu whisky, Alberte. A trochu sody? Ne, ne, žádnou sodu, Alberte. Oheň, Alberte. Prosím, slyšu. Oh, pokud jde o vás tři, tak z toho, že vám říkám, Alberte, můžete pochopit, že tu smíte zůstat. Rozumíte, Alberte? Rozumíme, slečno. Roma? Plán Matilda se podařil dřív. Akce Trocadero se ruší. Okamžitě zmizte. Tady Jitřenka, končím. Aurora. Se terminado. Bueno, punto. Gracias. Kristýna, tu eres genial. Obávám se, pánové, že můžu to říct. Jo. Že tohle je, můžu to říct. Jo. Že tohle je naplno. Jo. Že tohle je náš konec.
Spiknutí generálů, umělá žena a lékař, který udělá transplantaci komukoliv. To je skvělá crazy komedie s hvězdným obsazením Pane, vy jste vdova, už za okamžik. A večer bude Jiří Kodet jako kapitán Exner pátrat po vrahovi slavného malíře. Smrt talentovaného ševce po 9:30.